A pojď si daří. Ať si daří. Balón, jo? Výměna. Pojďte, pročíme. Tak čus. Čus. Potrán! Odvrát se na fotbal, prosím tě. Zajímavé.
na vás pořád! Vybijeme jedna, tati. Víčo, co len? Tati. Ještě vám tady to říkám, bude to se? Máš kolikátku? Patnáct nahoru, tři dolů. Dobře. A jenom přikrtám. Ten, co byl v offside, se to vůbec nedotkl. Červenou tři. Tada! Ještě to ztratíme! Dobře. Dej mu to hned a pojď! Ty na něj nalí, no?
Pavlíku, dobrý? Bacha na to! Poli záda, záda! Sami, sami! I střídáme. Počkej, počkej. Dávej žlutý karty za tvojí hloupo. To seš frajer. Počkej. Oh!
Vojdo, pojď, Boli! Pojď, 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 p